Tak se tedy podíváme na dámské kotníkové luxusní tenisky od značky Adidas Originals jménem Zestra. Tak se tedy pojďme na ně podívat. Tak, jak tady můžeme vidět, tenisky opravdu vlastní velmi líbivý styl. Můžeme si tedy všimnout, že jsou provedeny tedy z černo-růžového provedení, z doplňky tedy bílé podrážky. Co se týká nějakých doplňků, tak si tedy pojďme ukázat, tak opravdu velmi typické tady v tomto místě těchto tří lesklých třech pruhů, velmi známých tedy pro Adidas, které tedy opět nalezneme vlastně i na druhé straně boty. Co se týká zadní části v oblasti paty, tak si můžeme všimnout tohoto kousku růžového, kde tedy můžeme naleznout stylové logo značky Adidas Originals a s podcastem nápisu Adidas. A zde na vrchní části vlastně logo s nápisem Adidas net v podcastu. Co se týká materiálu, jedná se tedy o kůži, velmi tedy příjemnou na dotek. Velmi příjemná prodyšná síťovina, je spíš polyester a samozřejmě gumová podrážka. Pro mě je zajímavé i to zpevnění v oblasti tedy u kotníků, opravdu velmi pěkné. A nebudu tedy video dále prodlužovat a pojďme si boty více ukázat.